Novinky. Spolek důchodkyň se rozhodl, že budou krást ve vrbně v Albertu. K tomuto činu je přinutilo zvýšení cen a šetření. Asi 5 členů spolku šlo k pokladně s nějakou drobností a stou. Samozřejmě si toho hned všimlo pokladní a všichni kupující si koupili jen jeden rohlík a hned za pokladnou si předávají 50 másel. Pěti stupňů. Sport. Baník prohrál proti TI Sokol Brno pod Pražinem. Způsobil tím 7 zranění osob a 2 úmrtí. Zranění lidé byli převezeni do pražské čistírny odpadních vod. Počasí. Novinky. Vrbenské rozsvícení vánočního stromu bylo jako obvykle velice mizerné. O 2 týdny dříve krásného a nekvalitního polského